A taky bych chtěl na dálku pozdravit i další fotbalové kluby, protože nám posíláte hrníčky. Hrníčko Mánie pokračuje, to jsem zapomněl v úvodu říct. Tentokrát tady máme FK Teplice, jeden pozdrav a ten hrníček je, jako řekl bych, krásný, vypadá hezky. O to, ne? Je ten žlutý, jo. Je ten žlutý, ano. Jo, to je pěkný. Takový pruhovaný prostě. FK Teplice, ano. Ano. A pak jsou tady, je tady 6 hrníčků, Spartak Hrdlořezy, jo, ale pozor, to je limitovaná edice, je to tam napsaný a jsou očíslovaný 1/6, 2/6 a 6/6, takže víc než 6 hrníčků těchto prostě neexistuje. Hmm. To je nádhera, ne? Co jsou schopni lidé ve fotbalových klubech kvůli našemu pořadu dělat. To je ale super, Hrdlořezy. Takže si každý odnesete hrníček, je jich 6. Takže já taky a Milane, na tebe nezbyde. Ne. Co? To je za tu roušku. Možná ty Teplice, když budeš Teplice opět. Můžeš. No, to je za tu roušku. To je za ten respirátor. To je respirátor. Pořád to nevyměním. Hele, musím do poločasu, musím jo. Vydržet. No, dobrý. Tak vydrž. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.